Piráti podpořili vstup do pražské koalice se Spolu a hnutím STAN. Už příští týden by tato uskupení měla podepsat smlouvu a zároveň zvolit nové vedení hlavního města. Jednání se vedla nejdéle v historii samostatného Česka. Víc než 4 měsíce po volbách poslední kroky ke vzniku pražské koalice. Po dalších stranách a hnutích dohodu podpořili Piráti. Se nám skutečně podařilo vyjednat důstojné zastoupení Pirátů v té pražské radě. To znamená 4 gesce, které adresují přesně ty priority, které my jsme slibovali. Budoucí koaliční partneři rozhodnutí vítají. Zdůrazňují, že koalice, která odpovídá půdorysu té vládní, bude výhoda. By mohla dávat šanci Praze, aby se mohla rozvíjet daleko dynamičtěji, než to bylo kdy v minulosti. Praha může očekávat opravdu velmi efektivní vládu. Uděláme všechno pro to, aby to fungovalo, protože město si zaslouží seriózní vedení a těch úkolů v Praze opravdu hodně, ať je to bydlení, doprava. Ve volbách zvítězilo Spolu. Koalice má teď mít v 65 členem zastupitelstvu většinu 630 hlasů. Koaliční smlouva nezahrnuje hlas Hany Kordové-Marvanové. Piráti nejprve uzavřeli Alianci pro stabilitu s Prahou sobě. Později z ní ale vystoupili. Praha sobě uvedla, že rozhodnutí Pirátů respektuje. Nepovažuje ho ale za dobré pro hlavní město. Splnili sen pražských politických šíbrů, aby se Piráti a Praha sobě rozdělili na koalici a opozici. Přesto se Pirátům a samozřejmě Pražanům budeme snažit z opozice pomáhat. V opozici má být i hnutí ANO. To dřív plánovalo podpořit lídra Spolu na post primátora. I když k budoucí koalici má výhrady, vyloučené to není ani teď. Budu přesvědčovat klub, aby jsme ho podpořili i v této chvíli. Kdy partneři k sobě hledali takhle dlouho cestu, je prostě důkaz toho, že oni opravdu vlastně přirozeně k sobě nepatří. Budoucí koalice chce klást důraz na městskou hromadnou dopravu, dobudování silničních okruhů i pokračování dostavby metra D. Počítá s novým územním plánem i obnovou výstavby obecních bytů. Koaliční smlouvu chtějí politici podepsat ve středu ráno. Už ve čtvrtek se totiž plánuje jednání zastupitelstva, ze kterého má vzejít nové vedení hlavního města. A nastat má situace, kterou jednací sál už pamatuje. Primátorský řetěz má převzít už po druhé Bohuslav Svoboda. Ten si teď plánuje ponechat i poslanecký mandát. Karolína Jelínková a Natálie Lušková, Česká televize.